Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního prvního videa s receptem. Dneska si upečeme zdravý banánový chlebíček a nebudete vůbec potřebovat kuchyňskou váhu, protože já jsem zastánce toho, že děláme recepty z hrníčku, takže potřebujete jenom hrníček a suroviny a jdeme na to. Tak nejprve bych vám ráda doporučila to, že bychom si do větší mísy měli dát vlastně spíš takové ty mokré suroviny, což jsou ty banány. Takže vlastně dáme do větší misky banány, cukr, olej a oddělené žloutky. Všechno to vlastně rozmixujeme potom dohromady. Smícháme to a potom postupně budeme přidávat vlastně mouku a ty suší suroviny. Pokud byste chtěli, tak si samozřejmě do toho chlebíčku můžete dát jakýkoliv oříšky dle chuti, nebo nějaké ovoce, rozinky, cokoliv máte rádi. Dobrý je třeba to i se skořicí, nebo víc kaká, kousky čokolády, prostě je to jenom na vás. Každopádně my se teď tady zamícháme ty bílky s tím kepřícím práškem do toho těsta. Opatrně samozřejmě to hezky zapracujeme. Dáme si to do trouby, já si ji vždycky ještě vyložím si pečícím papírem a ještě ji vlastně vystříkám tímhletím kokosovým olejem, který mám od Jim Beamu. Takže si vlastně jen takhle i na ten pečící papír si to hezky aplikuju a vlastně dám si to těsto do té pečící formy a dám si to do trouby, která je předehřátá na 180 stupňů. Tak dáme si chlebíček do trouby, je vlastně ještě vyložený banánem a pečeme na 180 stupňů po dobu 30 až 40 minut. No tak máme hotovo, já doufám, že se vám recept líbil, že si ho zkusíte doma a budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, jak vám chutnal. Tak se mějte hezky a uvidíme se někdy příště. Ahoj!